Je, vidíš to, už má do toho. To zakopne a... Utečku. Pojď nahoru, pojď. Tam pojď se vrátit. Lenko. Ty se chceš prát. Pojď, Petě. Auto osi se vrátí. Ne, píš, dívej, on má klacek, pojď, hodíme mu klacek. Klacek má, dívej. Klacek má. Jo? Jo? To spadlo do kopřiv. Hey, can't find